Up. Hop. Tam, koukej, ty kočka to jde do toho rád. A opla. Opla. Hop. Dej mi. No. To by mám nopík, já dej bohnovky, jde nopík mě bohužel. No. To je, na malička. Číča je tam. A hop. Hop. Ho. Oh, to jsem tě trefil. Jo. Hop, a já to umím pasit. A to když já jistě umím.